Takže ahoj, jmenuji se Denča a budu vám natáčet videa, které doufám, že se vám budou líbit. Jako první bych asi začala u faktů, abyste se o mě takto jakože něco dozvěděli. Takže mám je na takových 3 papírcích a asi začnu. Takže první fakt. Jmenuji se Denisa a jméno se mi teda vůbec nelíbí. 2. Hraju na klavír, teďkom půjdu do 6. ročníku. 3. je mi 13. 4. půjdu do 8. třídy a vůbec se tam netěším, protože většina jakože lidí říká, že 8. je nejhorší. Takže uvidíme. 5. Mám starší sestru Martinu a letos jí bude 21. 6. Nemám žádné zvíře, ale chtěla bych kočku nebo psa, ale mamka žádné zvíře nechce doma ani na dvoře, takže nic nemáme. 7. Mám ráda One Direction. 8. Úplně nejlepší kamarádku, mám Elišku a vlastně narodili jsme se i ve stejný den, akorát Eliška je o 2 hodiny starší než já. 9. Mám ráda modrou barvu. 10. Úplně moc mám ráda léto, protože vlastně nemusím chodit do školy a jsem doma a většinou bývá i teplo, ale teďko je akorát zima a prší. 11. Narodila jsem se 24. května 2001. 12. Nemám ráda, když mi někdo říká Deniso, nejčastěji mi tak asi říká mamka a vůbec se mi to tak nelíbí. 13. Bojím se pavouku a myší. 14. Což je velice překvapivé, ale jsem Češka. 15. Nelakuju si nechty, ale jako někdy jo, ale většinou ne. 16. Rozhodně nejsou šprtka. Nikdy jsem nebyla, nikdy nebudu. 17. Moc se nemaluju. Jako někdy si dám žasenku, ale tím to u mě jaksi hasne. 18. Rozhodně se nebojím tmy. To jakože vůbec. 19. Nemám kluka a 20. moc nemám ráda horory. Jako někdy se na horor podívám, ale moc často to není. Takže to bylo 20 faktů o mně, doufám, že se vám líbily a jestli jo, tak dejte like a odběr a jestli ne, tak to prostě neřešte. Rozhodně chci natáčet víc videí, ale ještě jaksi nevím jaké, takže až mě něco napadne, tak rozhodně natočím. A to je asi tak všechno, co jsem chtěla říct, takže zatím ahoj.